Tady bez významných diskusních spolků chceme být stranou, která problémy nejen pojmenuje, ale která nabídne i řešení, a to řešení takové, které je schopna zrealizovat. Národně demokratická strana je pro dnes neexistující rovné hospodářské a politické vztahy České republiky s ostatními zeměmi světa. Nechceme, aby se z České republiky v budoucnosti stalo místo, které bude vyhledávané pro přistěhovalce a imigranty. Nechceme, aby Česká republika byla eldorádem zločinu, prostituce a drog. Pojďte s námi zachránit Českou republiku a spolu s ní i hodnoty evropské křesťanské civilizace. Neseďte doma, přijďte k volbám. Přijďte volit národní demokracii a kandidáty na kandidátní listině číslo.